jdu tady vpravo, vole. Levo myslíš. A vpravo. Ale ty myslíš vlevo. Tak si vlevo a myslíš vpravo. Je tady bude prase. Sekeru. Jdeme, bude prvná. Co máš? Hej psi, už jdou, ty ve, pojď, pojď ven, vole, dělej. Kudy? Ty nejdeš ven, vole, tě kudy, vole, jdou. Ale kde jsou psi? Tom, moba tedy. Tady vylez a jdeme sundat. Zombík. Jdeme huntry, vole, ne zombíky. Budu po mostě, ne? Ne. Tady. Ležil tři winfieldy, kámo, ty vole, tři. To je druhej. Hej, druhá strana, jdem. Hejta. Tady je. Dej. Tam vzádu. Dobím. Léčím se. Tam je za tím barákem. Tady, to si probám. Odleva běž, jo? Oh, záda, ty vole, to je ten druhý pičus. Jdi doprava. Hlava. Jau, nadrbal mě, druhý je tady. Teď je mrtvej, ne? Na druhý, jo, na druhý straně, ten jeden. Pojď poberem ho, jdem. Se vyleč, ty vole. Tamhle je lekárna. Tady je když tak, jo? Má nějakou snipu, levá strana, levá strana.
Ten tamhle. Někde z toho křoví. Jo jo. Jsem na něj, pojď. Já jdu na střechu, vydrž. Hej, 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 jsou tady další. Pas, pará. Dostal. Kde? Kde je? Jo, to je lékárna, někde tady bylo. Tady je. Je vevnitř. Vem k tomu baráku. Další je za plotem. Hit. Běží sem zprava, ty vole. Pojď dovnitř, jdem dovnitř. Pojď. Pacha, tady je ten. Ty vole. Ty vole, ale dobře, ty vole, dobře. Počkej. Jeden je tady na 315 a druhý někde tady za. Jsou oba z jiného týmu, bylo by to dobrý, aby se potkali. Ty vole, teď on je tady někde, u toho. Jo, jo. Zazdí. Ty vole, další. Hej, on je tady. Vevnitř? Jo. Pojď tady. Dva jsou tam. Pojď ven. Kde seš, kde seš? Pojď, stáhnem se. Tady do toho baráku, jestli chceš. Tady. Ach, kol, bacha. Byl u věže. Druhý někde tamhle. To obalený. Koukám. Jo, jeden je tady a druhý je tam. Ty k sobě ale nepatřej, ne? Jo, jo, patřej. Byli u sebe, patřej k sobě. Brány. Ty vole, další z pevnosti. Pojď, jdem sem. Musí se potkat. Dálně, vole. Jak zapomněl říct, vole, že utíkáš. Já jsem vzal nohy na ramena, vole. Nabereme, nabereme ty. Nabereme zásoby. Otvírám. Pevný prosím tě.
Pojď, pojď se nabrat. Pojď tam. Ty hanci za náma. Pojď ten do baráku, musí se potkat. Jsou tu? Kde? Jeden tady, vpravo. Jdou po nich mouky. Tam je. Hezka. Hezky, ty vole. Hej, tady je druhej. Jdu. Mrtvej. Naj. Tam před tebou je. Tam. Nemůžu, musel jsem se schovat. Jsou tu dva, jeden vlevo, druhý vpravo. Nevím, jestli k sobě patří nebo ne. Tady dole v tom podchodu. Wow! Kde? Je vole někde na 90. Tam je. Jdem po něm, pojď. Mě zabil zombíčko, vole. Musel jsem zpátky, na spárce, bacha. Léčím se. Jsem tady ready. Zabije, vole, nějaký šuromrt, vole. To si děláš, prdel, vole. Vlastně s parcem jsem čumí, vole, pořád z toho okna. Je žlutá. Potřebuji lékárnu, tady, mám lékárnu, dobrý. Vyberem si tam z toho okna, z toho malýho. Malýho okna? No, jak je ten baráček, jak bývá kůl. Ale mě nebaví ten člověk, musím jednoho z nich. Jednoho z nich musíme sejmout, tohle prostě. Ale kterýho? Jsem tady pro toho, vole. Na toho vpravo, jdem. Počkej, ty jsi pryč, ty vole. Ne, jsem u tebe. Vole, ty jsi mě fakt tady, vole. Hej, někde tady je. Já jsem koukul, ty vole. Hej, odkud to je? Na střeše. Na střeše je jeden vlevo. Tamhle je. Jeden je tam. A druhý na střeše tady vlevo, na té střeše vlevo. Kde je ten jeden, ještě mi ho označ? Tam. On se stáhnu. To je pičus, já jsem myslel, on tam je furt. Kde ten uvedej? Na mě tohle byla jasná hlava, třeba teďka. Běží dolů. Tady na zemi je.
za tím vagónem. Hlava. Nice, ty vole. Tak už jenom jeden. Kde je? On je u něj snad, tam je, jo? Tam je. Nabírá si. Nabírá si náboje. Hit. Nice. Jeden, ty vole. Hit. Je tam někde na druhé straně. Ej, střecha, střecha. Pobírám ho. Hej. Tak ono ty střeše tady. Tam dupe. Já se potřebuji vyléčit, vydrž. Jdu. Tam je na ty střeše. Vnitřkem. Mám mouchy. No mi tam mrzky. On čeká, jestli to objevím, vole, v těch dveřích. On to on čeká. Čeká na mě, vole. Ne, ne. Je furt tam někde, ty vole. Dole na zemi je. Nevím, někde, je hodně někde daleko. Dole. Ne, ne, je tady za tím, za těma tady až je. Jdu tam toho vylutit taky. Počkej, čkej, čkej, on je tady. Dobrý, už nic. Nice. Ty krávo, dobře, ty vole. Ty vole, my jsme vyčistili mapu. Ty vole, my jsme... tak jsme to, ty vole. Level, toho si vezmu. No ty vole,